Dnes ráno jsme se vypravili do relativně nového, ale za to hodně známého pivovaru Oud Biersel. Ten se nachází na jihu Bruselu, na předměstí, takové malé vesničce, která se jmenuje překvapivě Biersel. Pivovar tady stál už dávno, ale koncem minulého století, kdy se zájem o spontánně kvašená piva zmenšoval, už původní majitelé neměli peníze na údržbu a provoz a pivovar zavřeli. Současný majitel chodil v době svého studia ekonomie v Bruselu do hospody, kde si oblíbil lambiky a géze právě z tohoto pivovaru, a když mu hospodský jednoho dne řekl, že tohle byla poslední láhev, rozhodl se pivovar obnovit. To je on, majitel, a teď nám udělá malou exkurzi i s ochutnávkou. Jo, a tohle je nějaký místní hrad, podle kterého si udělal logo pivovaru. To jsou nějaké třešně. Tak, původní pivovar vznikl v roce 1882. Tato budova je z roku kolem 1920. V této době se sem pivovar přestěhoval z centra Bruselu, kdy město dávalo pivovarům peníze na to, aby šli z centra do příměstských částí. Bylo to prý dost komplikované, protože pivovary měly spoustu velkých sudů a byl problém je stěhovat. Tyto sudy se používají pro dlouhé zrání piva a to se pak míchá tak, jak si pivovarník, nebo v tomto případě spíše blender, myslí, že to bude nejlepší. Money to invest in these buildings, in the wooden barrels, and the capacity of lambic. So in a few years we'll add a new brew house here, but step by step. We've been building up Oud Biersel again, but we have to do that step by step and not run. V tuto chvíli pivovar nakupuje uvařenou mladinu a nechává ji spontánně zkvasit a pak zrát v sudech. Do budoucna se počítá i s varnou, ale všechno pěkně po pořádku. Step by step. Spontánně kvašená piva z Oud Biersel jsou tradiční, tedy nedoslazovaná, ale nejsou tak výrazně suchá nebo kyselá, jak od jiných blenderů. Například od Hansens, který je odsud asi 5 kilometrů. Tady je takové mini muzeum a ukázka, jak se sudy ošetřovaly a vymývaly. Všechno vypadá moc hezky a je to velice pěkně udělané. Jinak budova vypadá hodně tradičně, přestože je celá vevnitř opravená. Jsou udělané nové betonové podlahy, aby unesly spoustu velkých sudů, které jsou hlavně z Itálie. The modern way of doing that is having a web shop and ship it by mail to a bar and ship it by mail to consumers that want to drink your beer. So I think it's important to... No a tohle je výhled z prvního patra. Plně vidím, jak se to tady hemží divokýma Saccharomyces, Brettanomyces a jinou havětí. Jo, a rostou tady třešně, které se používají na klid. A konečně ochutnávka. Pracuje tady celá rodina. Style of barrels, 21 of these barrels that we blended, all the same type of barrel. Tohle je celkem zajímavá technika, jak namočit sklenici při nalévání, aby měla pěna lepší Because stabilitu. there's resistance between the head and the glass. So if you wetten the glass already where the head is going to be, the beer is already attached to the friction. Yeah, so you reduce the friction. And so the head of the beer is getting attached to the beer that is already attached to the glass. Ochutnali jsme takový průřez nabídkou a protože to bylo dopoledne a den po Nach Vantegrotte Dorst a při cestě na Zitos, degustoval jsem velice obezřetně. Ale všechno bylo moc dobré a evidentně, podle spousty ocenění na zdi, nejsem sám, komu místní pivo chutná.